Dámy a pánové, dnes jsme se sešli s místostarostou Roudnice Jiřím Řezníčkem nad příjemnou událostí, protože město dostalo nedávno cenu. Pochlubte se, pane místostarosto. Dobrý den, tak v pátek jsme byli s paní Novákovou z odboru životního prostředí na vyhodnocení soutěže Skleněná popelnice, kde se hodnotí sběr tříděného odpadu a drobného elektroodpadu. A jak si Roudnice vedla? Tak musím říct, že jsme poprvé, co jsem na úřadě vlastně přijeli spokojeni, protože dříve jsme tedy vyhrávali soutěž ve sběru drobného elektroodpadu, ale řekl bych, že to je taková druhá liga. Letos jsme se umístili tedy ve sběru tříděného odpadu a to na pátém místě. Já vím, že to bylo rozděleno do několika kategorií, respektive do dvou. Do jakých? Je to rozděleno do kategorie obce do 3,5 a nad 3,5 tisíce obyvatel. To znamená, že jsme skončili na pátém místě v celém kraji, v obcích tedy nad 3,5 tisíce obyvatel, což si myslím, že je pro nás mimořádný úspěch. Dá se to ještě vylepšit, to postavení? Nebo jakým způsobem? Samozřejmě, že se to dá vylepšit, jsme až pátí tedy, to znamená, že před námi se umístily ještě některá města. Budeme se snažit samozřejmě pro občany dál stavět podzemní kontejnery, jejichž obsah je tedy největší a tím doufám, že se zvýší i to množství toho tříděného odpadu. Kde nám vzniknou nová kontejnerová stání? V letošním roce připravujeme dvě nová kontejnerová stání, a to v ulici Bořivojová a potom v uličkách u dětského hřiště vedle Petry. Proč jich není víc? Je to nedostatkem peněz, místa? Nebo jak je to vůbec drahé? Dá se to vyčíslit? Vyčíslit se to samozřejmě dá. Každý rok máme na ta dvě budovaná kontejnerová místa 1 000 000 korun. Pohybujeme se někdy mezi 800 a 850 tisíci za ta dvě kontejnerová stání. Není to samozřejmě, nebo v první řadě jde vždycky o peníze, ale není to jenom o penězích. My se snažíme najít místa, která jsou jednak vhodná pro občany, ale jde také o to, že Roudnice je protnuta kabely a ta místa pro ta kontejnerová stání se hledají opravdu těžko. Já věřím, že se najdou a že za rok se třeba tady sejdeme a to umístění bude ještě lepší. Já tomu taky pevně věřím a na závěr bych chtěl poděkovat všem občanům. Tady jsme jednak dostali diplom, který tedy je k pátému místu a tady ta cena, ta skleněná popelnice, ta je vlastně díky občanům teď právě naše a každý si může prohlídnout ve vitríně na úřadu ve druhém patře. Takže díky vám za tuto cenu.